Dobrý den, ráno, anebo snad večer, moje jméno je Ačkojes a já vás tady vítám už snad u předposledního dílu, tedy 21. dílu ze hry Mafie 2 a minule jsme skončili tady u Dereka v kapitole 14. Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou hlavu. To je šílený, chlapi. Máme... Pár vouchaček na to, co se tak začínáme hned obrovskou akcí, je dobrý. A ještě si nebudem používat brokovky. Brokovka je drahá. Drahá, on má brokovky. Neříkej. To je zbraně důležitější než můj život, takže... Počkáme si. A... Ne, to je můj. Kamo, hlavně musíš přežít. Ne. Kamo, neumírej. Kamo. Hej, sorry, že jsem teď vůbec nemluvil, ale já jsem trošku vyděšený, že všichni tady umřeli. A tady tenhle hlavní. Tady se hodou pomáhá, tak já se to... Mám trošku mít strach, kamaráda. Ne. To se mi to nikdy nezačí dobrat. Dobré, jak jsi na tom? V vodě? Oši, ej, kdo po mně střílí? Tam. To je jak sil z těch schodů. Tak, kde je? Kde? To je on. Zabili ho. Tak to ne. Hoši. Teď jste mi naštvali. Co je teď za úkol? Zabij Dereka a Steve'a. Tady je Steve. Mám tě. A máme Tomáše. Tak. Ej. Co je to za ruského soudruha, prosím vás, hoši. Že se musím trošku dohýlovat. Tady je totiž teď hodně těžká část. Kterou jsem dělal asi 10krát. Tak jo. Stejně jako můj fotr. Já to musím zase stříhnout, protože tohle... Tak, výborně. Už jde to vzít jakože tudy. A škoda nedá. Pokus číslo 2. Musíme... Tak. No, hoši. Chci. Sakra. Hoši. To je prostě... To je impossible, ještě když to mám na střední obtížnost. Takže umřel jsem zase. Pokus číslo 3, ale vlastně jsem umřel, takže pokus číslo 4. Tak už jim. Teď mám krásný plán. Hoď. Hledáte. Vyhýbat se střelám a... Neboj se, brzo ho uvidíš. Doskočit přímo tam, kde bych se za to zakryl. Tak jo, je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. Takže box číslo 5 opět nevyšel. Hoši, dali jsme to a jeden mi dokonce přežil. Jeden mi přežil, hoši. Ne. Hej, kamo, žiješ?
Jo, to je náš hlavní. Pojď. Pojď, dělej, musíme ho zabít. Pojď. Pojď. Hej, ty tam. Všichni to musíme dát. Pojď, pojď, pojď. Dohýluj se, heal. Výborně. No to je Derek. Aha. Strávil jsem celý život snahou vyhnout se chyba, který udělal mu. Opak jsem zjistil, že dělám to srdce. Bylo dobrý konečně. A Derekova smrt. Hoši, ono tak nemá být, vy máte toho Dereka zabít, až zabije to ostatní, jenže teď ta hra myslí, že už jsou ostatní zabití, proto já nemůžu střílet, když klikám. No, a teď jsem hodně zvědavej. Tak jo, je to vyrovnané. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, zablouchám. Hele, hoši, a nemůžeme prostě tady sebrat káru a odjet. Tady světlo. A tak nejde. Prostě seberem karu, odjedem, hoši, v čem je problém. Ne, dobře, tak. Hele, v tom můžeme potom odjet, jo? Já to nebudu teď rozmlátit. Tak jo, pokus číslo 3. Vyhýbej se, vyhýbej. Teď začnou střílet. Hoši, já si musím dát pauzu. Zase. Hoši. Tak jo, pauzu. Je to vyrovnané. Hoši. Tady je moje rozmacené auto. Pojď. Čo, to se Hoši. Já jenom s bojem, papa. Aha. Hej. Dobře, já to chápu, já se chci jenom dostat. Já jsem chtěl to tam jenom napálit. Ní. Hoši. Dej. Co si tu myslíš? Myslíš si, že můžeš kurva udělat něco takového a pak jen tak odejít? Jo. Jsi zdivil. Kde seš? Ty to děláš největší zatracenou chybu ve svým životě. Ale. Hoši. Dáme. My to dáme. Tak jo, je to vyrovnané. Tak hoši, teď jsem v takové situaci, že máme tady Dereka. Vy to děláš největší zatracenou chybu ve svém životě. Jenže ještě tady máme, Dereka máme na 10. Jenže ještě tady máme dva takové. Víš, co se stane, až se o tomhle lidi dozvědějí? Ještě tam je jeden. A tam... Chybí ti tvůj fotr, Vito? Neboj se, brzo ho uvidíš. Asi velice rád bych teď... se rozběhl. Ještě v hudku, kam se mohli domluvit, Vito. Pojď. Tak to už nejde, hoši. Opět jsem po půl hodině.
Adam s tvrdýma nervama, s tvrdými nervy. Nevím. Jakej fotr takovej sinátor, co ví to? Ano. Výborně, Dereku. Ale teď musíš umřít, to je mi to moc to. Co si vůbec myslíš, Vito? Myslíš si, že můžeš kurva udělat něco takového a pak jen tak odejít? Jseš v hajzlu. Hej, a věříš, že jo, že si to myslím? Teď tady přijdou poschody. Hej, kámo, já nechci nic říkat, ale ty jsi zabil vlastní kdy lidi. Víš, co se stane, až se o tomhle lidi dozvědějí? Že umřel Derek. No tak jakože... Jež bych... Tvůj foto, Vito! Neboj se, brzo ho uvidíš! Ho, taková pěkná hitka. Já ho dal. Strávil jsem celý život snahou vyhnout se chybám, který udělal můj fotr. A pak jsem zjistil, že dělám to samý, co on. Bylo dobrý konečně znát pravdu. A Derekova smrt mi pomohla vyřešit další problém. Šeby? Ši... A ještě... Ty vole. Pojď. Jo! Hoši! Jo? Hele, asi jsem našel prachy, co si Derek odkládal na důchod. Ty vole. Hoši. Jsme to dali. Hoši, asi po půl hodině snahy jsem to dal. Je po Derekovi, je po všech, ale... Můžu odejít jako největší pán. No, ale každopádně tady se nedostaneme, takže budeme muset jít venkem. Tudy. Výborně. A co policajti? Jo, ty by mohli dělat problémy. Ale všichni, co to viděli, budou přísát, že to byla sebeobrana. A ty jsi tady nikdy nebyl. Tak jo, tak hodně štěstí. Ježiši. Hej, hoši, jak si to auto jejich? Tady někde bylo to... Oh, aha. Easy business, hoši. Vykrádání obchodu nebo voz auta Bruskiny? Hoši, tady vykrádání obchodu vám úplně na nic, jenže Brusky, tady je Brusky. Jenže to je tak luxusní kára, že vám stejně k ničemu není a je to z toho důvodu, že vlastně je ještě k tomu pomalejší než tamta a dostanete za ní úplně stejnou cenu, takže je mi to moc líto, ale kárka musí jít pryč. Já si budu muset vzít tady tuhle. Utíkej, kačo. Držu se blbostma, dobře, chápu. Hoši, já nevím jest to, ale... Jestli to bude předposlední part. Mám tak trochu obavy, že to asi nevyjde. No, uvidíme. Takové pěkné autíčko, koupé to samé, co máme my. Bych jsme rádi odkraglovali. A další. Hej, hoši, když potřebuji rychlé auto, tak nikde nikdo. A když mám rychlé auto, tak všude jsou... Vidíte? Hoši, tady prostě jsou samé rychlé auta, tady poblíž Derekové kanceláři. Tak. Dobrý den. Teď musíme na Bruskyho šrotiště. Což bude velice záživné, mám jenom ukážu ho, co tam jde, jinak potom samozřejmě ty autíčka tam dám sám, abych vás vlastně zdržoval. A páni policajti. Vystup. Opa.
tak. Dobře, že to není nějak v Mafii 1, ty jo. No a zase v Mafii 1 jste měli nakonečno peněz, to bude taková výhoda. Joši, mi to auto nemůže zdechnout ještě předtím, než tam dojedem. Jako ty opravy, mě sice nic nestojí, jenom takže... Ale potom mi to bude zdechat čím dál častěji a častěji. No. Tak kamo, to posral. Takhle, teď si musím opravit motor. No. Můžeme jet. Je taky gangster tady. V rychlém autě, vole. Pěkném oblečku a vedle něho mrtvý typek. Ještě k tomu velká bouračka. A já odjedu a nic se nestalo, v pohodě. Už jo. Pak. Tady zabočit. Jaký debil do nás narazil? Zapneme ho. Rozumím. Hoši, viděli jste to? Hoši, viděli jste to? Ti poldové tam nebyli. Ti poldové tam prostě nebyli. Oni tam najednou prostě... To je policejní Norbert. Další debil, co nás narazil. Tak, dobré. Jako já budu zabít, když nás narazí, jako to je jednoduché. Už tam je další. Ne, já si vystačím se tady s tímhle. S tímhle se rozloučíme důstojně. Už to asi nevíde na předposlední part. Bude, a tenhle part asi bude trošku delší. To nevadí, to vůbec nevadí. Jako. Už je úplně všechno v pohodě. Je to super hra, jak mu to dotočím. Budu buď natáčet návod, jak na VMware udělat po nainstalovat OSX El Capitan nebo Sierra a no, Sierra je macOS, ale to vůbec nevadí, protože to je prosím tě. Ale možná ještě pravděpodobnost, že budu natáčet, samozřejmě, že to není pravděpodobnost, to je jisté, ale jak se tady nemůžu dostat ke svojí uší, ale no tak, jak se... Uší, je to to, co vidím. Norbert! To je moje auto poldové, to je jako vůbec. Neboj Norby, my tě nedáme. Já tě tam nenechám rozbít. Nenechám tě rozbít. Jenom se tam musíme zajet a sehnat nějakých pár autíček, to víš. Hej Norby, my víme, že jsi nesmrtelný. Ale z největší pravděpodobnost... No, musíme tu krásnou karu tady nechat. Tím, samozřejmě, ty seš tež krásná kara, seš mnohem hezčí. A ještě k tomu si umíš sám opravit, jenže tady byl ty... Zjistili jsme, že Norbert má bratra a je to policejní Norbert. To jste viděli. Protože Norbert, on umí být i neviditelný, tady tohle auto. A samo se umí opravit, to vidíte, minule bylo tak rozkřapanou zase v podě. A... Jakože... Výborně, tak... Že... Hej. S tímhle autem já chci odjet, jo? Takže tohle si tady nevylisujem. Tohle si tady můžeme vylisovat. Jakože, viděli jste toho policejního Norberta, kašlu, prosím vás, hoší. Rozmrdej tomu okno. Tak. Normálně, ten policejní Norbert ničeho nic se zjevil. To jsou prostě, to jsou ilumináti. Ale ne, samozřejmě tohle naše autíčko. Tak, vystoupíme. Zvedeme si tady.
Přemýšlel jsem, že bych si udělal dual boot. Pokud kdo neví, co to je, může si... Je to vlastně, že si nainstalujete dva operační systémy. Tak. Jsi tam. O. Tak. A už tu není. How? What? Já kde mám prachy? Ty už jsem dostal? Aha. No a... Dual boot bych přemýšlel asi Windowsu 7 a OS XL Kapitán. Jenže to bych zase musel použít Hackintosh a to už je zase takový... Kdo neví, tak tady tohle jsou auta z Mafie. V tomhle jezdil se Tomášek. Je to fakt celkem nostalgie, jo? Takže... Kdyby se mi hodil sehrat nějaké dobré auto. Hej, Oši, musíme našetřit 27 500, takže nám to zbyde asi na 3 auta. Takže já to budu si střihnout, asi tady nenudíte. Tak, už si běžíme. Běžíme si pro poslední autíčko. Které... jsme zase jakože někde Ne, běžíme si už pro poslední autíčko, protože máme 2700 a na poslední autíčku už nám stačí jenom pár kaček a tady máme taxíka, takže vykraje obchody nebo poslou ta pruskýmu. Já vím, to právě dělám, jenže tak, tady vezmeme si takovýhle taxíček. Odparkovaný, už neposlouží, že mi to moc líto. Riff Empire Bay už si skončil a teď musíme... Ty vole, Oši, to jak jako? Tady je místní kolejnice. To by se dalo využít. Tak, brusky je tady. Hej, Hoši, tady se děje fakt něco hodně divného. Mi už se zdalo, to vám povím, já jsem se tady odparkoval svého Norberta a ten Norbert potom, jak jsem odjel a vrátil jsem se, tak měl oranžovou barvu. A teď, jak jsem odjel a vrátil jsem se, tak je tam úplně jiný auto. Hoši, ten Norbert, já nevím, co jsem mu udělal, on mi prostě mízí. On mi prostě, nevím, jestli to byla jeho transformace, ale to není on. On prostě... Norbert, on umí sám myslet, máš dost peněz, jeď za čovem. On umí dostatečně myslet, takže on vlastně zmizel a dal mi tady jiné auto. Tohle není Norbert, tohle mi neříkejte, to není žádný transformovaný Norbert, to si vezmu sám a v tomhle odjedu. A chci ho zpátky. Pojď, jedem. A jedeme se o Norberta, musíme to... My si věříme. Tak, teď musíme jít za Joe'em. A začíme už 23 minut a tohle rozhodně nebude poslední díl, předposlední díl. Takže, jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli se vám video nelíbilo, dejte dislike. Napište mi do komentáře, jestli máte rádi Gather Puero. A já se s vámi prošel loučím. A prozatím čus.